Každopádně vás všechny moc vítám na dnešním webináři, který měl by být na téma, jak používat interaktivní 3D obsah pro výuku na dálku online. Já se představím, já se jmenuji Stanislav Luska a jsem z firmy Korint a starám se tam o učitelskou komunitu, takže jsem právě většinou v komunikaci s pedagogy, kteří používají naši aplikaci Korint. A tento webinář pořádáme teďka kvůli nenadálé situaci, která postihla asi úplně velkou část světa, nejenom naší země. A to je to, že vlastně z určitého důvodu musíme být doma a snažíme se najít nějaké další cesty, jak právě pomoct vám pedagogům, kteří teďka nenadále musí učit na dálku svoje studenty. Já myslím, že ta situace nás všechny překvapila, takže jsem moc rád, že jste si našli čas tady na nějaké rozšíření obzoru, co se týče výuky právě za pomocí 3D modelu naší firmy. Ten webinář bych asi chtěl rozdělit do tří části. Já myslím, že celkově, pokud to zvládneme rychle, by měl zabrat tak mezi 30 minutami a 3/4 hodinou. A nejdřív vám asi ukážu trošku aplikaci Lifefly, což je vlastně online verze aplikace Korint, kterou si myslím, že někteří z vás určitě používáte. Někteří z vás možná neznají, ale já určitě celou tu aplikaci budu ukazovat část po části, takže to bude první část. Druhé pak zkusím ukázat vám nějakých pár tipů, jakým způsobem vlastně můžete používat náš obsah pro výuku nejen na dálku, ale v současné situaci především na dálku. A na závěr samozřejmě nechám prostor pro vaše dotazy, které mě budou zajímat především, takže budu rád, pokud buď něčím do diskuse přispějete, nebo se na něco zajímavého zeptáte. Tak, já pro začátek představím velmi stručně aplikaci Korint. Je to aplikace, která vlastně slouží pro výuku převážně přírodních věd. A já ještě pustím prezentaci, jestli mi to povede. Tak. Takže doufám, že všichni vidíte. Je to aplikace, která se využívá především pro výuku přírodních věd a také matematiky. Za pomocí hlavně 3D modelů, ale máme tam několik dalších typů obsahu, jako třeba mikroskopické 3D zoomy, což je vlastně obsah, který žádná jedna platforma na světě nenabízí. A vlastně celá ta naše snaha byla motivována nějakou snahu pomoct atraktivně vylepšit výuku, to, aby studenti věnovali více pozornosti výuce, aby vlastně oni sami nějakým způsobem se cítili motivováni se dále vzdělávat. Tady je vlastně stručný přehled toho, jaké knihovny v naší aplikaci můžete nalézt. Jak jsem říkal, je to převážně výuka přírodních věd, to znamená, že tady máme nějakou biologii, ať je to botanika, ať je to lidská anatomie nebo zoologie, pak chemie, z matematiky máme geometrii, do zeměpisu se pak bude hodit astronomie a geologie. A obecně je tady fyzika, v které najdete už nějaké modely, které se týkají informatiky. A potom tady máme takovou spíše zajímavost, protože to v našich osnovách moc není dinosaury, ani pilotujeme teďka něco málo z kultury. Tak samozřejmě náš obsah není jen tak ledajaký, protože spolupracujeme se špičkovými univerzitami, takže de facto veškeré ty modely, které vy můžete v aplikaci najít, jsou garantovány odborníky. Když to vezmu výběrově, tady mám těch asi 6 univerzit, s kterými spolupracujeme nejvíc. Z těch velkých jmen v naší zemi je to samozřejmě Univerzita Karlova, jinak třeba Stanfordská univerzita v Kalifornii nebo University of Tennessee ve Spojených státech taky. Tak, já mám prezentaci celkem dlouhou, ale asi nebudu pouštět celou, protože asi přikročíme radši k tomu, ukázat vám aplikaci. Já ještě, aby jsme si ujasnili přesně, jakým způsobem vlastně to funguje, protože spousta z vás zná Korint a já vám teďka budu ukazovat aplikaci, která se jmenuje Lifelike. Lifelike je vlastně internetová platforma, na které Korint běží. No, to znamená, že pokud vy u vás na školách třeba používáte Korint na vašich počítačích, tak Lifelike je to stejné, akorát pod jednou značkou na internetu. Výhoda té aplikace je ta, že vlastně vy se k ní můžete připojit z jakékoliv konce světa, jste kdekoliv, na jakémkoliv zařízení.
Takže to je jediný rozdíl. Možná je to trošku matoucí, ty dva názvy, ale v zásadě je to to stejné. Každopádně, my jsme teďka pro vás, kteří jste zvyklí na Corinth, vytvořili zaprvé naši akci, při které vlastně vám umožníme přístup do našeho Lifelike zdarma teďka po několik měsíců kvůli té nenadále situaci. A zároveň jsme pro vás vytvořili tady tu stránku, kterou já pak můžu nazdílet vám, kde máte veškeré informace, které se týkají vlastně toho, jakým způsobem můžete Lifelike místo Corinthu používat. Jo, jakým způsobem to funguje a jak k němu získat přístup. Tady vlastně máte krok za krokem popsáno. De facto jsou to 4 jednoduché kroky, jak se do aplikace dostat. Výhoda toho je, že vzhledem k tomu, že je to online, tak my ten přístup poskytujeme v rámci toho licenčního klíče, který teďka rozdáváme pro 300 různých lidí. To znamená, že pokud vy máte nějaké kolegy na škole nebo třeba i studenty, tak jim může tady ten klíč úplně nazdílet jednoduše. Tak, takže tady ta stránka je vlastně, jsou základní informace pro vás. Tak, já se vrátím zpátky do Teamsu a nazdílím vám to do konverzace, tu stránku, ať zatím klidně si na ní můžete podívat. Tak. Takže už jsem nazdílel. Tak a já myslím, že můžeme teďka přikročit k tomu, představit vám ve stručnosti aplikaci Lifelike. Tak, já jsem už tady v aplikaci si něco chystal, ale můžu vám to ukázat úplně od začátku. Do Lifelike se dostanete, pokud zadáte tady tuto adresu lifelike.online.lifelike.com. Já jsem přihlášený, takže se ještě odhlásím. A vlastně vy, pokud budete chtít do Lifelike vstoupit, tak váš první krok, který můžete udělat, pokud nemáte účet u Lifelike, je vždycky si ten účet vytvořit. To je tady vlastně ta možnost vpravo. Kliknete na Create Account, to je bohužel zatím jenom v angličtině. Tam normálně vyplníte svoje data, které je váš mail a heslo. A po vytvoření vlastně toho účtu už se pak vždycky znovu můžete přihlašovat tady v té levé straně, v tom políčku Use Your Account. Takže už tam vyplněný vlastně svůj mail. Jo, dá se třeba přihlášit i přes Gmail, co vám teďka můžu ukázat. Takže se přihlásím, tady tohle jsem já. Tak. A už jsem v Lifelike. Tak, takhle vypadá ta aplikace. Tady máme nějaké základní menu nahoře. Jak jsem říkal, z velké části je tvořena různým interaktivním obsahem. Tady v levé stránce, v tom levém menu nahoře, si vlastně rozbalíte seznam toho obsahu, který vidíte. Tím si jako kluku budeme procházet. A potom v případě, že vy budete si tu aplikaci aktivovat pomocí licenčního klíče, který vám mailem můžeme zaslat, tak si to dělá tady v tom pravém rohu, kde máte vlastně informace o vás jako o uživateli. Když kliknete na můj účet, tak tady máte položku zadejte licenční klíč a vy ho tam vlastně vložíte. Já už to mám vložený, protože už to mám aktivované. Kliknete na aktivovat a váš účet na Lifelike funguje. Tak, jdu zpátky do základního menu a pojďme se teda podívat, jak ta aplikace vypadá. Já myslím, že pro vás, kteří znají Corinth, tak to nebude asi nic moc nového, akorát ten design je trošku jiný, ale ta struktura je jinak velmi podobná. Vlastně základem té aplikace, jak jsem řekl, jsou interaktivní 3D modely. Obecně teda kromě 3D modelů máme ještě další typy obsahu, takže vám teďka můžu ukázat. Vlastně tady na té kartě interaktivní 3D právě uvidíte všechny knihovny, které my máme. Takže můžu začít třeba od začátku představáním toho, co máme. Jo. Máme tady třeba v sekci biologie člověka 3D model toho, co, nebo z jakého důvodu vlastně teďka jsme všichni doma, a to je koronavirus. Takže takovým způsobem vypadá klasický 3D model. Vlastně takových 3D modelů v naší aplikaci máme přes 1000, je jich opravdu velmi moc. Některé z nich jsou animované, některé z nich jsou takovým způsobem statické. Já se podívám, jestli vám zvládnu ukázat nějaký model animovaný. Jinak do těch 3D modelů se můžete dostat buď tady z té prostřední karty, nebo v tom levém menu si kliknete na nějakou knihovnu a zvolíte si, co budete potřebovat. Já zvolím třeba paleontologii nějakého dinosaura. A
ukážu třeba Stegosaura. Jo, to je zrovna tuším animovaný model, takže tam 3D máte vlastně rozhýbané. Tak, takže to máme 3D modely. Potom dalším typem interaktivního obsahu, který LifeLag nabízí, jsou takzvané mikroskopické zoomy, což jsou vlastně zoomy, které máme nafocené speciální technikou a umožní se nám podívat na různé buď tkáně nebo materiály opravdu v mikroskopickém zvětšení. Já třeba otevřu něco, co všichni známe. Tady máme semínko pepře. Tak a vlastně my nám se podařilo nějakým způsobem vytvořit tady tento typ materiálu. Když vlastně se podíváte, tak vy si můžete postupně pomaličku přibližovat. Je možné, že to vidíte trošku sekáně kvůli internetovému připojení, ale pomaličku byste se měli přibližovat až úplně vlastně na mikroskopickou úroveň. Jo, teď už to bude líp, protože už se to načetlo. Tak. Takže to je vlastně další typ interaktivního obsahu. Tak, potom máme i nějaká výuková videa. Samozřejmě těch jsme netvořili mnoho, protože výukových videí najdete v dnešní době spousty na YouTube nebo na nějakých různých dalších internetových platformách. My jsme v zásadě vytvořili několik výukových videí v těch případech, kde je to relevantní, například v chemii, kde máme natočené vlastně nějaké pokusy, které by byly normálně buď náročné na přípravu, jak materiálně nebo časově, nebo i z bezpečnostního hlediska. Tady máte třeba nějaký výbuch oxidační schopnosti chloristanu. Takže vlastně to je forma, jakým způsobem studentům ukázat něco takového, co v laboratoři by bylo asi trošku náročnější předvést. A za této situace tím spíše, když jsou všichni doma. Tak a potom ještě máme, a to vám můžu ukázat v geometrii, vystřihovánky, to je spíš pro studenty nižších ročníků, si myslím. Máme různým způsobem rozložené geometrická tělesa, takže vlastně můžete tady třeba tento model studentům klasicky vytisknout. Počkejte, až se proklikám k tomu, kde je to rozloženo. No, tak. Vytisknout, nic to může vystřihnout, složit a mají vlastně svou vystřihovánku. Tak, to by bylo, co se týče obsahu aplikace. Já ještě kromě toho, že máme teda všechny tady interaktivní obsah, je jich dohromady více než 1500 těch položek, tak tady máme ještě nějaké učitelské přípravy nebo v zásadě takovou naši elektronickou učebnici, která využívá našich 3D modelů. Vzhledem k tomu, že tady ta distanční platforma fungovala především pro zbytek světa, tak ty výukové materiály jsou zatím jenom v angličtině. To znamená, že pokud si někdo z vás troufá na angličtinu, tak bez problému můžete využívat těch malých, nevím, jak tomu říkat, jestli příprav nebo malých učebnic, máme skoro 1000 na různá témata, takže vlastně tady máte i filtr, v kterém si můžete prolistovat, co vlastně všechno máme. Jo, tohle je takový příklad. Tohle je třeba nějaké téma z ekologie, to znamená, že jakým způsobem dopadá lidské chování na zvířata, vůbec na přírodní prostředí a tak dále. Tak, takže tohle by bylo asi ohledně našeho obsahu. Já se teďka velmi rychle vrhnu na funkce, které má jednotlivá položka v naší aplikaci a pak bychom se mohli věnovat nějakým těm typům na učení. Tak, já si beru nějaký model třeba z fyziky tentokrát, třeba tady Galileu dalekohled. Toto je vlastně klasický příklad 3D modelu. Funguje to jak na dotykových obrazovkách, tak na počítači, kde máte jenom připojenou myš. To znamená, že já tím modelem můžu myší nebo prstem různě otáčet, kolečkem si ho můžu zvětšovat, zmenšovat. A když to chytnu pravým tlačítkem, tak si to můžu různě posunovat. A potom u každého modelu tady máme v levé straně takzvané party, čili zvýrazňování jejich součástí.
dám příklad, tady třeba kliknu na schéma dalekohledu a vlastně mě se to rozloží. Mám tady krásně vysvětleno, jakým způsobem vlastně funguje to přibližování čočky. Tak, já to zase zkovám, mám tam něco jiného. Tak, potom tady mám animační pásek, ten si můžu různě zastavit. Jo, pokud třeba potřebuji studentům ukázat nějakou konkrétní situaci. Potom tady na tom dolním panelu, jestli ho vidíte, tak máme několik funkcí. Ta první se jmenuje poznámky. Tady máme vlastně nějakou teorii základní. Teďka se to hodí víc než kdykoliv jindy, kdy vlastně student si sám může něco načíst. Potom je tady důležitá funkce jazyk. V současnosti, kromě češtiny a pochopitelně angličtiny, tady máme spoustu dalších jazyků. Němčinu, španělštinu, francouzštinu, holandštinu, polštinu, ukrajinštinu, čínštinu. Takže toto všechno tady máme. A myslím, že celkem výborná funkce je takzvaná dvojazyčná verze, kdy vlastně všechny tady ty popisky si můžu dát ve dvou jazycích zároveň. To znamená, že student rovnou vidí, jaký je překlad vlastně těch jednotlivých částí. Hodí si to výborně, když se samozřejmě se někdo chce vyjít na nějaké speciální disciplíně, tak už se naučí tu terminologii rovnou třeba v angličtině, nebo třeba pro studenty, kteří se chtějí věnovat medicíně, tak to máme dokonce i v latině za lidské tělo. Tak, pak je tady funkce dole související modely. Tam vidíte modely, které jsou asi nejvíce spojeny tady s tím aktuálním, to znamená, že nějaké čočky, mikroskop a tak dále. Pak je tady funkce sdílet, to se asi budu věnovat více, když se budeme bavit o těch možnostech, jak obohatit vaše materiály, právě modely z naší aplikace. A poslední možností tady dole je augmentovaná realita, nebo česky se tomu říká občas také rozšířená realita. Znamená to vlastně, že já si tento model můžu přenést do svého reálného světa, to znamená, že formou nebo prostřednictvím mé webové kamery, a já myslím, že to teďka nefunguje, protože mám zapnutou kameru v Teamsech. Takže si myslím, že prostřednictvím mé kamery, jo už, se můžu podívat na ten model ve svém reálném světě. No, takže vy si tady vlastně můžete s tím modelem tvořit různé snímky nebo nahrát videa a tady máte možnost dokonce si rovnou i nahrát na váš Google Drive, pokud používáte Google účet. Žádám možná později, protože budu chtít stáhnout do počítače místo nahrání na Drive. Tak a zase s tím modelem si můžu hrát různě, vytvořím si snímek. Klik. A tady už se mi zobrazí vlastně, že se má fotografie uložila do mého zařízení a stáhla se. Tady s tímhle si velmi rádi hrajou hlavně mladší studenti. To znamená, že můžou tvořit různé fotografie, komiksy a tak dále. Tak, takže to byly teďka stručně základní funkce našeho programu. A já myslím, že bych se teďka mohl věnovat tomu, jak právě nasdílet naše modely do výukových materiálů. Já si teďka otevřu nějaký jiný model, třeba z nějaké knihovny, kterou jsme neměli, například geologie. Tak, na geologii já otevřu, mně se líbí třeba vulkanická činnost. Tak, takže tady máme 3D model, dám příklad, budu třeba chtít učit o tektonice nebo o vulkanické činnosti v zeměpise. A teďka budu přemýšlet, jak to dostat vůbec tady ty modely ke studentu. Takže otevřu si možnost sdílet. A teďka si poradu všemi těmi možnostmi, které vlastně máme tady v Lifelike na sdílení. Já nevím, jakým způsobem učíte na dálku vy. Velmi by mi to i zajímalo, takže klidně do diskuze nebo potom do chatu napište, jestli učíte třeba přes Skype, po mailu, nebo jestli používáte nějaký speciální program jako Google Classroom nebo Microsoft Teams, protože rádi se od vás inspirujeme a případně tady vlastně naši nabídku toho, jak to sdílet, rádi rozšíříme nebo vám pomůžeme s ní. Tak, po možnosti sdílet, tady máme na tom bočním panelu dvě možnosti, buď sdílení snímku obrazovky, ke kterým se dostanu později, nebo sdílením pomocí odkazu. Když budu sdílet pomocí odkazu, tak vlastně to je úplně ta nejzákladnější jednoduchá věc. Můžu tady odkaz přímo na tento model nasdílet svým studentům. V případě, že oni si vytvoří svůj vlastní účet,
To znamená, že vy jim nazdílete ten licenční kód, který vy vám pošleme, tak stačí, když pro ty studenty skopirujete odkaz pomocí tady toho tlačítka vpravo, kde kliknete jen na skopírovat odkaz. Tady se vám objeví, že odkaz byl skopírován do schránky. Je to úplně stejné, jak kdybyste na počítači dali CTRL-C a následně CTRL-V. A já teďka ten odkaz můžu vložit a buď to může být do mailu, nebo to může být do Skypeu, nebo na Facebook, kamkoliv, kde komunikujete se studenty. Klidně i do vašeho dokumentu. Takže já jsem si tady otevřel Wordový dokument, teďka dám jenom CTRL-V a vloží se mi odkaz. A vlastně zpětně, když ti studenti na něj kliknou, tak se otevře přesně tady tento model v aplikaci. Jo, chvilku počkáme, až se načte. Tak, a vlastně oni sami ten model budou moct vidět a budou si s ním moct vyhrát. Tak. Musím počkat, až zmizne ten horní panel, ať se dostanu tak do aplikace. Potom, pokud studenti svůj vlastní účet nemají, tak je tady možnost, která jsme nevytvořit přístup pro studenty. To je v případě, že vy jim ten licenční klíč nenazdílíte, protože buď už vám nevyšla kapacita, nebo prostě nechcete, aby do té aplikace sami chodili. A když na to kliknu, tak se objeví tři možnosti. Buď tady máte opět kopírovat odkaz, tím si opět skopírujete odkaz tady na ten model, ale studenti se dostanou jen tady do toho modelu a do žádného jiného aplikaci. Jo, to je potřeba i na paměti. A nebo druhá možnost je tady dole, která se jmenuje přístupový kód, kde se vám vlastně zobrazí tento přístupový kód, který vy vlastně studentům můžete opsat a oni ho zadají na této stránce, kterou tady máte zmíněnou, což je online.lifelike.com/student. Jo, já na to kliknu teďka, abyste viděli, co to udělá. Jo, a tady vlastně se objeví dialogové okno, v kterém ten student zadá ten svůj kód a po jeho zadání se dostane k modelu. Tak. A já jsem zavřel úplně Lifelike teďka, takže se omlouvám. Se musím dostat znovu do aplikace. Tak. A vlastně poslední ta možnost, kterou jste tam viděli, tak já dám teďka jiný model, zase nějaké zvířátko třeba. Poslední možnost, kterou jste viděli na sdílení, je pomocí takzvaného QR kódu tam pro studenty. A to je vlastně kód, pomocí kterého si studenti vlastně můžou naskenovat ten model do svého třeba mobilního telefonu. Takže já dám zase odkaz, vytvořit přístup pro studenty. A tady tohle, pokud načtete svým mobilním telefonem nebo nějakou čtečkou QR kódu, tak vám vlastně vyskočí tento model online opět. Tak, že to by bylo ke kopírování odkazu. A teďka vám ukážu nějaké integrace do výukových programů, které v naší aplikaci máme. První z nich je integrace do Google Classroom. Nevím, jestli všichni z vás znají. Je to vlastně program od společnosti Google, který umožňuje vytvářet online třídy s vašimi studenty a sdílet tam různý materiál. Vlastně jsou tam různé typy úkolů, které vy těm studentům tam můžete zadávat. A vlastně my jsme ho integrovali přímo do Lifelike, takže já pokud tady do toho Classroomu budu chtít nasdílet jakýkoliv model, tak jenom kliknu na tuto možnost. A mně se vlastně tady v dialogovém oknu rozbalí Google Classroom. A já si tam teďka vlastně budu moct vybrat, kam ten model chci nasdílet. Dám příklad, bude to tam mít vytvořených několik tříd, ne, 5A, 6B, 8C. Takže já si vyberu tady z toho seznamu, třeba já tady mám třídu Life Like Bad, takže tam si to nasdílím a zvolím si akci, kterou chci udělat, to znamená, že můžu vytvořit úkol, otázku nebo nějaký materiál. Tady to potvrdím a pak si k tomu můžu napsat nějakou poznámku pro ty studenty, třeba prozkoumejte mandelinku. Tak, a že to hotovo, zvolím si, kdo to chce vidět, tak dám jenom příspěvek. A všechno se publikovalo. Takže to by bylo sdílení do Google Classroom. Já vím, že někteří z vás, co jsou na webináři, ho používají.
Někteří třeba neznají, takže klidně můžete zkontrolovat potom po skončení. Tak, já zatím ukážu další možnost a to je Microsoft Teams. To je de facto jak kdyby taková sesterská aplikace Google Classroomu, akorát, že zase o společnosti Microsoft, to znamená, že vy určitě znáte programy jako Word, Excel nebo PowerPoint. A tohle je další ze sady vlastně toho balíčku. Je hlavně pro vzdělávací instituce, takže spousta škol ho po světě využívá. Zase, pokud chci model nazdílet do Microsoft Teams, tak jedním klikem vlastně se dostanu tady do toho dialogového okna, které teda až se načte, tak mi zase dá na výběr vlastně do jaké třídy budu chtít tento model nazdílet. Takže já mám nějakou mandelinku, takže dám třeba biologie, takže tady mám třídu biologii. Mám tady odkaz, můžu k tomu ještě něco připsat. Ahoj. A dám sdílet. A vlastně studenti, když půjdu do Teamsu, v kterých vlastně teďka my voláme, tak v té své skupině uvidí jenom odkaz na tu mandelinku, kliknu na něj a budou opět tady. Tak a teďka se můžeme dostat po těchto různých integracích na snímky obrazovky, což je asi úplně nejrelevantnější způsob, jakým způsobem vlastně můžete vkládat jednotlivé části našich modelů do svých prezentací. Takže ještě to chvilku pustím, tak až přistane mandelinka. Tak já si budu chtít vyfotit model tady tohoto zvířete a přidat si do své prezentace. Takže jak to udělám? Máme tady možnost dělat snímky obrazovky a buď můžeme dělat snímky klasické, to znamená, že s pozadím, já ho vyfotím tady tím tlačítkem, ukáže se mi tady vlastně ten hotový snímek a jako takový ho můžu buď stáhnout do svého počítače, na to když kliknu, tak vlastně se mi uloží tady, anebo uložit zase, pokud mám e-mail u Google, tak ho uložit na svůj disk Google. Takže na to když kliknu, tak vlastně mi to dá na výběr, kam to chci vložit. Protože já mám u Google mailu víc, takže třeba tady na tento. Tak. A měl by si tam uložit, takže já vlastně, když si tam podívám teďka, což je Google disk, vlastně online uložiště od společnosti Google, tak se podívám do složky Lifelike Images, čili obrázky Lifelike. A už tady mám nějaké z předchozích webinářů mandelinku, teda nevidím, ale měla bys tam za chvilku ukázat. Už, jo. Takže když to aktualizuji, tak bych tam měl vidět uloženou mandelinku. Tak, ještě chvilku, jo. Máme tady hned obě dvě. Jo, takže tímto způsobem. Tak, když budu chtít snímek smazat, třeba se mi nepovedl, tak na něj jenom kliknu, on zmizí. Tak, druhá možnost je snímek obrazovky bez pozadí. To bude tady bez té barvy zatím. To znamená, že máte třeba nějakou barvu prezentace, kdyby se to pozadí s tím bylo, tak můžete nasnímat klidně bez toho. Já si ten snímek stáhnu. Tak, mám ho tady na ploše. Mám tady otevřený PowerPoint, v kterém si budu chtít dělat prezentaci mandelinka. Tak, dám si nový slide. Vlastně tady ten snímek, který mám uložený na ploše, si skopíruji a dám si ho do prezentace a je to. Je tam. Jo, můžu na se studentům dívejte, jak je krásná. Takže takovým způsobem funguje sdílení snímku. Samozřejmě k ním můžete klidně vložit ty odkazy, které jsem vám ukazoval před chvilkou, aby přímo si studenti pak na to mohli kliknout a dostali se zpátky do naší aplikace. Tak a když jsem byl PowerPointu rovnou, tak vám můžu ukázat další celkem užitečnou funkci a to je takzvané nahrávání obrazovky. A to vám umožňuje vlastně po nějakou dobu, pokud budete nahrávat, vlastně ukázat v té nahrávce, co se vám objevuje na obrazovce. To znamená, že já pokud třeba spustím to nahrávání v PowerPointu,
tak si můžu pak připnout do Lifelike-u, hrát si tam vlastně s tím modelem, různým způsobem ho komentovat a mluvit o něm a pak to nazdílet buď do prezentace nebo nahrát třeba na YouTube, kamkoliv jinam. Takže jak na to? První důležitý krok je ten, že musíte nejdřív mít otevřený v Lifelike-u ten model, o kterém chcete mluvit a mít ho už připravený. Protože to vlastně musí být poslední otevřené okno před tím, než vy to video začnete nahrávat. Tak, já už mám mandelinku připravenou, protože budu chtít mluvit o ní, takže jdu do PowerPointu a přidám si další snímek, do kterého to video chci vložit a dám tady vlevo nahoře možnost vložení a tady na tom paneli funkci vpravo je funkce krásné nahrávka obrazovky. Tu zmáčknu a objeví se mi tady ten nahrávací panel a zároveň mě to přesune rovnou do Lifelike, čili do toho posledního otevřeného okna. A já si vlastně tady kliknu na vybrat oblast, to je funkce, pomocí které vlastně si vyberu, co budu chtít všechno nahrávat. Takže já si vyberu všechno tohle, abych tu mandelinku tam měl pěkně celou. A jakmile už jsem s tím výběrem spokojen, tak kliknu na nahrát, čímž vlastně spustím to nahrávání, začne odpočet a jakmile to skončí, tak už nahráváme. Takže já vlastně můžu říkat, milí studenti, podívejte se na mandelinku, na její části. Skládá se to tělo ze tří části, je tam hruď, hlava, zadeček a tak dále. A jakmile jsem s nahrávkou spokojen, tak vlastně tady na tom horním panelu zmáčknu stop. A to video automaticky se mi vloží do PowerPointu. Já si vypnu teďka zvuk, ať se mi to neruší s tím, jak mluvím. A i vlastně, když to video spustím, tak vy ho takhle nádherně v pěkné kvalitě můžete nahrát. Je to super třeba, pokud máte víc hodin po sobě online a nechcete pořád třeba opakovat dokola to stejné, nebo i klidně v případě prezenční výuky je to velice užitečné. Navíc třeba i studenti sami můžou v dnešní době velmi populárně učit třeba po YouTube a tak dále. Nahrává vzdělávací videa, takže oni sami si vlastně můžou vytvářet takovéto výuková videa. Tak a když jsme byli u videí, tak vám ještě můžu ukázat jednu poslední funkci a to je tvorba videí pomocí augmentované reality. Takže jsem zase zpátky v naší aplikaci Lifelike a kliknu tady na tu položku augmentovaná realita, kterou jsem vám ukazoval. Čímž se mi spustí opět kamera. Tak. Já na drive teďka nechci ukládat, takže dám možná později. A budu chtít nahrát video o mandelince, takže si dám tak vedle sebe a kliknu tady na pravé straně na možnost nahrát video. Takže začnu nahrávání, můžu jako, dát nějaký výklad o tom modelu, takhle si ho pěkně zkusit umístit na ruku, jestli se mi to povede. A zase, až budu spokojen s výukovým videem, popíšu ten, který chci popisovat, tak video zastavím. A vlastně to video se mi nabídne ke stažení. Já ho stáhnu a opět stejným způsobem, jak předtím, můžu vlastně ho doplnit do své prezentace, nahrát na YouTube, nebo třeba i zadat studentům, aby oni sami zpracovali nějaký úkol nebo nějaký referát z jeho pomoci. Takže já myslím, že jsem mluvil teďka už dost, takže dám prostor spíše vám. Když tak vás upozorním, pokud budete chtít mít nějaké dotazy, tak já jsem pro dobu té prezentace vám stišil mikrofony, takže prosím, že budete chtít mluvit, tak si nezapomeňte zapnout mikrofon, ať vás slyší. Takže z mé strany to všechno, děkuji za pozornost a budu se těšit na případné dotazy. Tak, pokud žádné nejsou, tak já vám moc děkuji. Slyšíme se? Jo, už se slyšíme. Tak, dobrý den. Dobrý den, Nováková. Já se zeptám, já jsem dostala licenční kód pro školu,
postupovala jsem podle těch obrázovky 1, 2, 3, 4 a přesto se mi to nepodařilo nějakým způsobem vytvořit ten účet. Asi jsem někde udělala chybu. Já to musím ten licenční kód zadat jakoby ve svým vlastním účtu, jako když se zřídím. A tam, jak jsem dostala nějaký ty informace pro školu, tak to nepotřebuji. Dostala jste klíč na Lifelike? Nebo máte korinní klíč? Dostala jsem, to je ten školní, jo. Teď jsem dostala. A postupovala jsem podle těch bodů 1, 2, 3, 4, ale zadala jsem tam asi ten přihlašovací školy, to asi špatně, ne? Vy vlastně si to tvoříte na sebe, ten účet. Jo, takže my ten klíč, co sdílíme. Jo. Takže na sebe si vytvoří, ale když teda nejsem zaregistrován, tak se musím nejdřív zaregistrovat, jakoby v rámci toho, jak jste to ukazoval na začátku. Mm-hmm. Přesně tak. Jo. A použiju tam licenční kód. Ano, přesně tak. Já jsem na začátku se právě snažil... A, pardon? Že takhle by postupovali i děti, kdyby se tam chtěli zaregistrovat. Přesně tak. On ten kód, co máte, tak jak jsem řekl na začátku, platí. My jsme to většinou dělali na 300 účtů, to znamená, že 300 lidí se s tím může zaregistrovat. A vlastně zapomněli jsme tam, už víc učitelů se nám s tím ozvalo, že jsme tam zapomněli možná do toho návodu přidat tu informaci o tom, že je potřeba si vytvořit nejdřív svůj vlastní účet se svým mailem a pak až si to aktivuje. To je to, co jsem udělal taky, takže děkuju za tohle. Jinak tohle já znám, Korint, využívám ve výuce, ale docela jsem se tady zase dozvěděla nějaké novinky, tak děkuju za to. Možnosti nepřeberně. Určitě, krásný. Děkuju. Tak děkujeme. Tak, jestli ještě někdo má nějaký dotaz? No, můžu, slyšíme se. Slyším vás velmi slabě, jestli nejste zeslabený. Musím přidat, je to lepší. Ještě je to slabé? To dát nemůžu. Tak já to zkusím. Nemáte splumený mikrofon třeba? Mám ho naplno. Zkuste to říct, já se budu snažit poslouchat, ale je to opravdu hodně slabé. Já tady už tak napíšu jenom do chatu, protože jde o jednu. A nebo napište, no. Že ona to občas lobí a ještě navíc, jak vždycky při těch webinářích kombinuje různých 5 programů, tak se tak různě mezi sebou bije a zeslabuje, zesíluje, vypíná, odhlašuje, takže to občas náročné s technikou. Tak a chystáte se psát do chatu, nebo myslíte, že napíšete potom? Jo. Do chatu jsem napsal teďka, no. Jo. Překlad příprav, jo. V zásadě my ty přípravy, vlastně ty online učebnice, které jsem ukazoval, tak máme hlavně v angličtině. Bavili jsme se na různých akcích teďka, hlavně třeba v Královéhradeckém a kraji, kdy jsme teďka měli poslední výjezdy, tak s učiteli a velká část z nich mi řekla, že by spíš preferovali nějaké typy na aktivity, něco ve směru, kterým jsem ukazoval teďka já, vlastně jakým způsobem používat některé ty funkce, aby si je pak oni sami mohli zakomponovat do výuky. Samozřejmě, pokud by byl zájem o to vytvořit celé lekce, tak my se tomu nebráníme. V Korintu, mimo jiné teďka vlastně v poslední aktualizaci, tak jsme začali zavádět korelace na hlavní učebnice, které se používají u nás v České republice. Takže se snažíme jako to, co nejvíc kombinovat s těmi výukovými materiály, ale zatím ty přípravy jsou angličtině. Do budoucna možná by to šlo určitě. Vy byste o něco případně takového měl zájem, nebo myslíte, že by to pomohlo? Jo, zatím obecný dotaz. Jo, ještě vazbu ze škol. Jo, už vás slyším, výborně. Jo, nemám zatím žádnou odezvu ze škol, protože jsem to ještě vlastně nikomu nepředváděl tohle, takže já jsem se s tím seznámil teďka poprvé, nebo zaregistrováno to mám 3 dny, jo, takže. Jasně. Samozřejmě, pokud potom bude poptávka a víc učitelů to bude mít zájem, tak můžeme připravit. Já myslím, že to není problém.
V současnosti teďka na internetu, na té stránce, co jsem vám ukazoval na začátku, tak to máme nějaké modely aktivit, které jsem vám ukazoval teďka, takže tam určitě ty instrukce najdete v češtině. Jo, a ještě píše paní Věra, mě si ještě jednou můžu ukázat, jak si vytvořit účet a jak začít s aplikací. Takže to hnedka ukážu. Pardon, když jsem vytvářel ten účet před včírem, tak už mi to bylo česky tam. Už jsem byl češtině. Já si myslím, že ta aplikace jako taková už v češtině jako obecně je, akorát ta úvodní stránka možná ne. Já to zkusím teda znova se odhlásím a nazdílím to teda znova na obrazovku, aby to viděla i paní, aby to viděli ostatní. Tak. Dám sdílet obrazovku. Tak, vidíte všichni? No, to chviličku trvá. Už. Dobře. Tak. Tady ta základní obrazovka je asi v angličtině, pořád si myslím jenom. Takže, ta právě už byla česká. Jo, tak to je super. Mně se to z nějakého důvodu nezobrazuje. Je to možný, že já mám ten počítač, že není, myslím, z naší země, jak možný, že mě bere jako cizince, ale každopádně ten postup je vždycky takový, že musíte tady v té pravé části vytvořit svůj účet. Tady, když kliknete tady na to Create Account, tady na toto, tak vlastně tím vytvoříte svůj účet. A až na to kliknu, tak vlastně tady vyplníte mail, pak ho tam potvrdíte na druhém řádku a na třetí řádek se dá heslo, které budete chtít. A tady zaškrknete vlastně, že souhlasíte a kliknete na vytvořit účet. Jo, a vám to potom vyhodí na obrazovku, která vás přesně jde přímo do aplikace. Jo. A pak, jak máte vytvořit vlastně tento účet, tak už se znova můžete klasicky přihlásit vlastně svým tady vlastně těmi údaji, které jste tam vyplnili. Já si tady přihlásím přes Google, takže já se tam přihlásím teďka a ukážu vám, kde ještě znova, kam vložit ten licenční klíč. To znamená, že jsem v aplikaci a tady vlastně, když budete chtít aktivovat tu aplikaci, tak tady vpravo je můj účet, jo, na tom panáčkovi, jak na to kliknu. A tady je položka zadejte licenční klíč. A ten licenční klíč, co jsme vám poslali, to je nějakých 6 písmen. Malá velká písmena sem zadám. Dám ABCDEF a dám odeslat. Jo, a tím pádem se mi to aktivuje. Stačí takhle? Bylo to dost jasné, to vysvětlení? Jo. Dobře. Tak, já vám taky děkuju. Tak, ještě je nějaký dotaz? Já jsem dneska posílal panu Jordánovi screenshot toho té obrazovky, když se tam zadává ten licenční klíč, protože tam zrovna to bylo nějak nesmyslně napsané. Tam bylo aktivace licenčního klíče a pod tím, kde je zadejte svůj, a tam prostě to bylo nějaký strašně zkomolený. Mm-hmm. Tak to, ale já jsem poslal screenshot panovi Jordánovi dneska. Jo, takže ví o tom. Ví. Jo, dobře. Já se když tak s ním spojím, ale my si to nějak zprocesujeme už. Každopádně děkujem za upozornění, protože je možný, že tam něco, že nám něco uteklo tam. Jo. Tak. Ještě nějaký dotaz? Jo, tabulku o škole nemusíte, jestli už máte licenční klíč, tak nemusíte vůbec vyplňovat. Jo, stačí, když vy ho máte, tak už jenom aktivujete ten účet, který už jste vlastně dostala. To je pro případ, že byste úplně od začátku, jako někdo to měl zájem z nějaké školy a chtěl nás kontaktovat. Tak. Takže já myslím, že jestli nejsou dotazy další, tak vám moc děkuji za účast. Každopádně od vás všech velmi rád uslyším vaše tipy, jak používáte Corin v jeho online verzi na Lifelike, o tom, jak se se svými studenty dostáváte do kontaktu, jaké nástroje používáte, protože jsme tu pro vás, aby jsme vám pomohli co nejvíc s tím, jak naše 3D model dostat ke studentům. Takže se budu moc těšit a moc vám děkuji. Mějte se pěkně a hlavně přežijte ve zdraví teďka tu bláznivou dobu. Tak jo.
Tak jo, mějte se. Na shledanou.